vyšívka vypráví, nějakým způsobem vypráví historie lidu. Oni jsou jako různý symboly, který má nějaký smysly a významy, a vlastně ženy, že dlouho se vyjadřovaly jenom tímhle způsobem, protože nebyly učený psát ani číst, takže to byl jejich jakoby jazyk a způsob vyjadřování toho, co se děje okolo. Do toho konceptu mě právě i zapadla ta situace v Bělorusku, která se dělá jako ta politická. Vlastně to, co mě nejvíc zaujme, nějak jako pocitově, tak na to reaguju. Jako často to jsou nějaké vtipné situace, nebo naopak strašně brutální. Jsou jakoby dva způsoby. Buď vidím nějakou situaci rovnou, jako ten obrázek v hlavě, a sednu k počítači a dělám to, anebo si říkám, chci zpracovat tuhle situaci, nevím jak, a začínám si pohrávat s křížkama na počítači. Občas si říkám, že potřebuji jít ven, tak si půjdu do parku a třeba se sednu na lavičku a vyšívám tam. Z nějaké části je to filtrace frustrace. Potom právě, když už to nabilo tak velkou popularitu a začali mě psát lidi nejen z Běloruska, ale i z Ruska, o tom, že oni sledují tu tvorbu a že je to hrozně baví a vlastně inspiruje, takže prosí, abych se nezastavovala a pokračovala dál, takže v tom ještě cítím nějakou zodpovědnost toho, že dávám lidem motivaci bojovat. A tak se snažím, aby to bylo i vtipný a zábavný a zároveň silný. Určitě mám naději. Já bych skoro řekla její jistotu, že to skončí. Otázka jenom, jako kdy to skončí a kolik obětí budeme mít. Je důležité žít. Já jsem někde četla nějakou větu, že někdo se zeptal babičky, babi, a jak jste přežili válku? A ona řekla, že jsme nepřestávali žít.